Je to trojvakcína, to znamená, že vy musíte mít tři dávky, to znamená skoro 10 000 korun, vlastně hmm. necháte v té lékárně ve finále. Dobrý den, ahoj, posloucháte Rentrevý prostor, já jsem Hanna trojanková Biricová a vítám vás tady u nového dílu našeho podcastu, kde se potkáváme s různými lidmi, kteří jsou buď nasraní nebo třeba naštvaňoučcí, tak jako něco klidně i mezi. Každopádně mají něco na srdci, něco je trápí nebo je něco štve. Teď tady budu spovídat Janu Patočkovou, ahoj. Ahoj, haně. Jani, tradičně tě představím což je pro mě velká čest. Novinářka, nově posila časopisu Vogue. To může je prozradit to tak, liď. určitě. Dlouho copywriterka, autorka mnoha článků, spoluautorka několika knih, naposledy věčná 90. proměny České společnosti po roce 1989, která je nominovaná dokonce na Magnézii Literu. Gratuluji. Spoluautorka podcastu Ženy, taky velmi významný počin. A mohla bych mluvit dál a dál. Takže ahoj, Hany. Ahoj, Hany. Ne, ne už, už, už nemluv dál a dál. <laughs> Já myslím, že to je úplně v pohodě, akurátní. Děkuju. Tak, dneska tady budeme řešit otázku zdraví. A to zdraví i tvého, protože ty si nedávno absolvovala konizaci děložního čípku. Ano. Už si o tom veřejně mluvila, takže tady teď neprozrazuji něco jako příliš intimního. Naopak, vlastně je to teď tvoje téma, kterým by si chtěla asi o kterém by si chtěla asi, aby se dozvědělo více lidí. Ne o tom, že to je tvoje téma, ale o tom tématu jako takovém. Takže co tě vlastně na tématu HPV viru tak strašně pálí? No ty jsi říkala, že se tady scházejí jakoby naštvaní a nasradní lidé. Já se asi nedefinuju úplně ani naštvaná, ani nastraná, spíš jako velmi překvapená. Mě prostě velmi překvapilo, že mám pocit, že o tom tématu není takový povědomí, jaký by mělo být. To je jedna věc v nějaký obecní rovině. Samozřejmě tím, že já nejsem teenagerka, tak nevím, nakolik na třeba aktuálně nějaká, jako jede nějaká preventivní kampaň zaměřena na tuhle cílovku, kterou se snaží, kterou se snaží zdravotnictví nějakým způsobem podchytit nejvíc, protože to očkování, který se v rámci těch kampaní promuje, samozřejmě nejvíc funguje právě na tuhle věkovou skupinu, respektive dá se očkovat od 9 let. Je tam důležitý to, že je to před začátkem aktivního pohlavního života, takže, takže, i proto, takže tohle nevím, ale po mý osobní zkušenosti mi přijde, že ta informovanost je malá právě co se týče nějaký jako staršího publika, který nejsou jenom ženy, ale i muži, ale samozřejmě žen se to týká nejvíc, ale neznamená to, že mužů by se to netýkalo vůbec a zároveň tam jsou jako různý rizika, které se jich Týkají vlastně velmi přímo, takže oni nejsou jenom ty přenašeči, kterým by to mělo být jedno, ale můžou vlastně díky HPV viru se u nich rozvinout taky různý typy infekcí a i nějaký typy rakovin. Mm -hmm. Takže dokonce... to mě překvapilo. Mm -hmm. To je pravda, mě to taky překvapilo, když jsem se o tom vzdělávala před naším rozhovorem. Ale tady bych řekla, že je potřeba říct, že mě to překvapilo méně než autorku jednoho podcastu, na který možná, pokud je zadáte do aplikací HPV Virus, narazíte, která potom se rozhodla věnovat informaci, že pět mužů v republice ročně onemocní rakovinou vlastně. Análního otvoru? Análního otvoru to tam neřešila, ale byla tam rakovina na penisu, v podstatě na žaludu. Ano, to je A taky další typ rakoviny. To bylo tak zajímavé pro tu autorku, že jsme o tom potom poslouchali asi deset minut, ale je to opravdu jako otázka pěti mužů v republice, přičemž rakovinou děložního čípku onemocní 800 žen ročně. A 300 zemře. Takže bych řekla, že je hodně důležitý tohle říkat, že samozřejmě ano, je to otázka i mužů a tam se možná i společně jakoby dostaneme, Určitě. co děla, může dělat, protože ty si sama řekla, že oni jsou přenašeči a vlastně je i snadnější to získat, že žena to může snadněji získat od muže, než naopak. To nevím, to jsem, to jsem se myslím dozvěděla, ale je to opravdu věc, která zejména trápí jakoby tu ženskou populaci. Určitě. Jenom jakoby nechtěla bych, aby to působilo, že prostě jako obvykle nadávám na muže, mm -hmm. <laughs> což ráda a často dělám. A, ale myslím si, že možná jako v rámci nějaké diplomacie je dobré zmínit, že se jich to prostě může týkat i, mm -hmm. um, i takhle osobně, řekněme, nejenom nějakého jejich svědomí jakožto přenašečů, ale velmi osobně. A teď ty jsi zmínila teda tu rakovinu penisu, která je ale jako velmi řídká, řídká ale já jsem se zase při nějakém studiu dozvěděla, že právě naopak ta rakovina toho análního otvoru už začíná být docela, nechci říct častá, ale ty počty stoupají. Mm -hmm. Takže v nějakém rozhovoru s, s nějakým specialistou, ginekologem na tuto oblast, tam tohle zaznělo, což mi přišlo minimálně jako zajímavá informace. Ale každopádně ano, jak si říkala, tahle věc se nejvíce týká žen, které, které, prostě na tu rakovinu, samozřejmě jako to je nejzaší jako věc, umírají, ale i se s ní potýkají vlastně v těch hmm. před kancerózních fázích a nebo potom v těch jako dalších. Hmm. HPV viruse hodně mluvilo například před dvěma lety, protože zde byl zaveden nový test, který začala vlastně proplácet i pojišťovny. Takže já tady zacituji, je to článek z ČT24. Nový test pomáhá odhalovat více případů nákazy virem HPV, který způsobuje rakovinu děložního hrdla. Lékařům se daří odhalovat víc těžkých přednárodových stádí děložního čípku. Vyplývá to ze studie zaměřené na genetické testování, které nyní skončila. Nová metoda doplní tradiční cytologické vyšetření u žen nad 30 let věku. Podle odborné společnosti jde o klíčový pokrok v prevenci před závažnou nemocí, kterou způsobuje virus HPV, český lidský papilomavirus. Pokud se nepletu mezi 35. a 55. rokem, tohle cytologické vyšetření patří standardně v rámci hmm. preventivních prohlídek jakoby do toho setu, který vám ten ginekolog nebo ginekoložka provedou. Ta nová metoda se jmenuje ale HPV-DNA. Šlo právě o genetický test, který dokáže odhalit několik nebezpečných virů, které třeba i působí jakoby uvnitř toho děložního čípku. Takže vlastně nejenom na tom povrchu, kdy to není jenom ten jakoby stěr, ale ale vlastně vy zjistíte i přímo jakoby DNA toho viru. Pokud se nemýlím, tak asi 15% žen má právě tyhle obtíže. To znamená, že nejsou třeba detekovatelné tím běžným cytologickým vyšetřením. Tak jenom to je jako taková informace na okraji, že vlastně je to něco, o čem třeba bych řekla, že jako slýcháváme nějak tak očkování a tak dál, že jo, mluví se o tom, dost dlouho se i mluvilo o tom, jestli vůbec je vhodné očkování pro nějakou věkovou skupinu, jestli už potom není pozdě. Je to tak? Myslím si, že se o tom mluvilo, ale to je právě to. Já mám pocit, že moje generace nějakých starších mileniálů, kterým je ty třeba mezi nějakým 35. a 40. rokem, takže vlastně jsme tak trošku zůstali vyset v tom informačním váku, které, říkám to za sebe, ale říkám to i s tou zkušeností toho, že když jsem o tom třeba psala nebo mluvila na Instagramu, tak se mi ozvaly další různé ženy, podobné věkové skupiny, a které mi to potvrdili, a to je to informační vákum toho, že vlastně to očkování se dělá přesně jenom v, těch, tom věku pubertálním, kdy je tedy plně hrazeno pojišťovnou a že pak se sice asi pravděpodobně dělá, ale že už to vlastně není potřeba, že to vlastně jako nefunguje, což už rozhodně není pravda. Ta věc navíc se má tak, podle toho, co jsem probírala i s mojí gynekoložkou, která mi vlastně prováděla tu konizaci, na kterou já jsem musela jít, protože jsem měla ten prekancerózní nález v Třetí fázi, tak ona mi říkala, že vlastně spousta těch, a teď nejen ginekologů, jde třeba i o praktické lékaře, protože, a to je zase třeba právě u těch mužů, protože ty nemají gynekology, takže ty praktické lékaři by pro ně měly být ta první instance, kde se vlastně o něčem takovém jako dozví. Nedostanou se k ním ty nejnovější informace a ty pokroky. Tam jde o to, že ne všichni ti ty, ty lékaři chodí na ta nejrůznější školení nebo workshopy nebo semináře mezi nás rodní, kde vlastně mezi sebou ta odborná veřejnost ty informace sdílí a vlastně se pak dochází k nějakému spoždění v rámci těch informací a přesně když se mě potom můj přítel ptal na to, kam vlastně si má zajít, když se on chce nechat očkovat, tak jsem mu nebyla schopná odpovědět. A pak vlastně nám došlo, že to ten praktický lékař, s tím, že ale on přesně říkal, ale já jsem jako z, z menšího města, nejsem si vlastně jako jistý, jestli mě tam ten, když to řeknu jako naplno, ten doktor třeba nepošle někam, že to je úplně zbytečný, a protože vlastně nemá třeba nějakou tu nejnovější, nejnovější informaci o tom, jak vlastně třeba ty nejnovější typy vakcín fungují a, a pro koho jsou. Tam je pro mě třeba byla zásadní a důležitá informace ta, že teda ta nejnovější vakcína pokrývá už devět těch HPV virů. Ne všechny ty viry způsobují tu rakovinu, způsobují nejrůznější jiné, ale typy věcí, jako jsou třeba bradavečky genitální a tak, což ní sice rostomilé, ale opravdu to není. A nejen genitální, ale anální, takže opět ženy muži ze předu, ze zadu prostě a není to příjemný, někdo s tím může roky, roky se vlastně trápit, chodit na nejrůznější lasery a podobně. Taky může trvat roky, než vlastně ten virus nějak jako začne něco v tom tělu dělat, takže je to viditelný věc třeba ty bradavičky. Ale ta nejnovější vakcína vlastně pokrývá devět těchto typů virů z čehož některé jsou ty rakovinotvorné, některé jsou ty jiné věci tvorné. <laughs> to očkování vlastně se velmi doporučuje. To, já to velmi, do, to slovní spojení velmi doporučuje, vnímám i trošku jako takovou berličku v rámci toho zdravotnického systému pojišťoven tady, protože když přesně mi moje gynekoložka teda diagnostikovala tu prekancerózu a poslala mě na tu konizaci, to znamená, že vám odeberou kus té infikované tkáně na tom děložním čípku, tak mi řekla, že mi jako výrazně doporučuje, abych se tím nechala naočkovat. Protože sice nejsem teenager, sice mám aktivní, aktivní sexuální život, ale v tomhle okamžiku se vlastně všem těm pacientům tady ta věc doporučuje, protože ona dokáže trošku nabudit tu imunitu a zároveň, takže může výrazně pomoct, zároveň i zafungovat preventivně proti dalším typům Těch virů. Ta věc je navíc i o tom, že vy vlastně celý život v rámci nějakého aktivního sexuálního života se můžete potkávat ještě s dalšími lidmi a vlastně pořád tady je nějaká ta virová cirkulace, Není to nějaké promiskuitě, když jako často se o tom píše, je to prostě stačí vám jeden ten sexuální partner, ale pak můžete vystřídat a najednou jakoby potkáte nový ten virus, takže vy vlastně nikdy nevíte, co v téhle jako loterii vyhrajete a tak a to očkování je tady přesně právě proto. Výborně, tak bovíme se o HPV viru s Janou Patočkovou. Slyšeli jsme, že nejlepší cestou ven je nechat se očkovat. I když nejste teenager, ale pokud jste, anebo pokud jste lidé mladí, tak rozhodně neváhejte. I starší, sexuálně aktivní lidé. A mohou to dělat samozřejmě i muži. Určitě, A... měli by. Oni prostě ten vir přenáší, komplikují život nám, ženám, ale potenciálně i sami sobě. Hmm. A samozřejmě můžeme tím předejít spoustě problémů zdravotních, ale i společenských. Je mnohem lepší se nechat očkovat, než potom řešit, že máme rakoviny anebo různé další nemoci. Navíc ta vakcína, teď to, opravdu zase jako nechci působit, jako že jsem tady advokát farmafirem, jako na druhou stranu jako to, že jako existují farmafirmy, které tyhle vynálezy do jisté míry gatekeepují, protože je jenom, abyste jako byli v obraze, ta vakcína eh, nehrazená, stojí jedna ta dávka přes tři tisíce a je to trojvakcína, to znamená, že vy musíte mít tři dávky, to znamená skoro deset tisíc korun vlastně necháte hmm. v té lékárně ve finále plus aplikace pokud to, to, to se opravdu nepíchejte, sami prosím vás, ani to píchne nějaký personál specializovaný. Takže jako není to levná záležitost, takže samozřejmě vnímám nějakou tíhu toho gatekeepingu, toho, toho, systému. Na druhou stranu ta věc jako existuje. Pojďme se třeba bavit o tom, jestli by pojišťovny nemohly hradit minimálně část té vakcíny třeba pro přesně pacientky, které jdou na tu konizaci, když se to velmi doporučuje na nabuzení toho, té odpovědi imunitního systému toho těla. Ale zároveň je to opravdu jako jedna z mála vakcín, která má minimum vedlejších účinků. Ona Nepracuje s tím aktivním virem, vlastně. To znamená, že si do těla nedostáváte ten aktivní vir, funguje to nějak trošku jinak. A teď já opravdu nejsem odborník, ale dočtete se to ve všech, jako odborných článcích i méně odborných, jako popularizačních článcích, které se odkazují ať už na Světovou zdravotnickou organizaci nebo nějaké české odborníky, kteří se tím tématem zabývají. Takže si to jako nevymýšlím. Je to jako věc, která je, myslím, dost dobře vědecky doložitelná. A vlastně, když tuhle možnost máme, jako proč ji nevyužít? Hmm. A, a, říkám, jako by za prvý ta informovanost, a je prosím větší i v těch jiných, jako u toho jiného publika, než jsou prostě teenagery ale i u nich, a je větší u mužů, ať ženy chodí pravidelně na ginekologické prohlídky. To je další věc. Je ještě, že tady ten virus. Um nebo rakovina děložního čípku není podobně třeba jako rakovina prsu, neexistuje tam ten gen, který se dědí, takže vy to vůbec nemusíte mít v rodině a stejně, se, stejně vás to může potkat. A I ženy starší 60 let by měly chodit pořád na ginekologické prohlídky, takže říct třeba rodičům, tete, mamince, tetě, jestli jako byly, protože moje maminka na konizaci byla před pár lety a to jí je 75 let, takže... Mhm, tam dokonce jsou dva vrcholy a to je 40 let a tuším 60 let, Let, kdy se nejčastěji právě řeší potom rakovina vlastně děložního hrdla. Takže proto vlastně potom, když se, když pojišťovna hradí ten DNA HPV test, jak jsem říkala, tak ten se hradí vlastně dvakrát a to, když vám je 35 let a potom, když vám je 45 let a teď se i řeší, že by to mělo se ještě prodloužit na 55, právě aby byly jakoby zachyceny včas ty případy, které jsou jakoby nejčastější. Takže já bych teda ještě tady řekla, že to, že to stojí 10 tisíc korun, je podle mě jakoby velká darda. Myslím si, že to je jako pro hodně lidí velký problém a že pokud chceme, aby jsme tady byli jako zdravé ženy, tak je možná opravdu i tohle otázka na pojišťovny, ministerstvo zdravotnictví a tak dále. Určitě bych aby jako tohle využila jako nějaký způsob apelu, protože ve chvíli, kdy se čím dál tím víc blížíme k nějaké jako velké prokazatelnosti toho, že ta imunitní odpověď toho těla, v fázi, ve které se to teda velmi doporučí. Pořád používám tenhle obrat, hmm. který, s kterým operují ty ginekologové. Tak podle mě je to fakt otázka let, kdy, kdyby, kdy to jako se potvrdí hmm. jako ještě a... víc. Tak v tuhle chvíli, aspoň jako část, kdyby ta pojišťovna mohla hradit, jako mi přijde jako minimum, co, co se dá udělat. Tak mluvili jsme s Janou Patačkovou, téma byl HPV vir a samozřejmě i to, že se máte nechat očkovat, pokud chcete zdravě sexuálně žít. Děkuji ti, tak. Jano, za tu, tenhle apel. Myslím, že to je velmi důležitý. To další z apelů, který v Rentu Revý prostor věnujeme ženskému zdraví. Můžete se například poslechnout také díl s Lízou Nagibinou, která hovoří o PMS a vlastně vážných poruchách, které s tím to souvisí. A doufám, že tedy budeme pokračovat i dál. Potom uděláme si z toho třeba takovou malou minisérii, protože to je důležité téma. Velmi. Tak poslouchali jste Rent Revý prostoru. Já jsem Hanna Trojanková Biricová a vy nás najdete na YouTube, na Spotify, samozřejmě můžete následovat na Instagramu, vše pod Revý prostor a dejte prosím odebírat, ať vám neunikne žádný rent. Tak ahoj. Ahoj, díky za pozvání. Perspectives. One euro. Many stories.